Ahoj, já jsem Kuba a tohle je nejnovější přírůstek do Microsoftí rodiny zařízení 2 v jednom Surface Pro 8, který považuji za jeden z nejlepších strojů ve své kategorii. Proč? Tak na to vám odpovím v téhle recenzi. V první řadě je potřeba říct, že Surface Pro 8 je skutečně prémiový počítač, který na vás udělá páječný dojem hned po tom, co ho vybalíte z krabice. Na první pohled vás dostane opravdu krásný 13-palcový displej, který umí šlapat až ve 120 snímcích za sekundu. Pozor ale, v základu je nastavený na 60 Hz a na 120 si ho, pokud chcete, musíte změnit v nastavení. Řekl bych, že je to snaha Microsoftu zachovat výdrž na baterku co možná nejvyšší. Jo, a když zmiňu baterku, tak při běžné práci dosáhnete v pohodě doby užívání kolem 15 hodin, což je opravdu solidní výkon. Vraťme se ale ještě zpátky k designu. Tady zapomeňte na levné plasty, u tohohle počítače se rozhodně na kvalitě materiálu nešetřilo. Hliníkové tělo dodává celému tabletu bytelnost a taky fakt parádně vypadá. Téměř po celém obvodu holemují zuchové průduchy, které umožňují efektivní chlazení a tablet se díky nim nepřehřívá, i když ho máte třeba položený na klíně. To samozřejmě neznamená, že by zůstal úplně ledově chladný, ale vajíčka si na něm rozhodně neuděláte. Na pravé straně displeje najdete tlačítko pro vypnutí a zapnutí, dva porty USB-C s rozhraním Thunderbolt 4 a taky zdířku, do které magneticky vklouzne nabíjecí kabel. Nalevo se pak nachází tlačítka ovládající hlasitost a také port na sluchátkový jack. I když je možné Surface Pro 8 ovládat i ve vertikální poloze, tak je z celého designu jasně patrné, že lidé v Microsoftu opravdu chtěli, abyste tenhle počítač používali hezky pěkně na šířku. K tomu slouží i opravdu precizně vyvedený stojánek, díky kterému si můžete tablet postavit na stůl ve všech možných úhlech a polohách. Nevím, do jaké míry běžný uživatel využije stojánek v naplno rozloženém stavu, každopádně možnost tu je, tak proč ne? Jo a ještě jedna věc k nabíjení. Adaptér, který je součástí balení, má na sobě staré dobré USB, a člověka by hned napadlo, že přes něj půjde připojit třeba pevný disk nebo jiné zařízení k počítači. To ale bohužel nejde, a tak tenhle port slouží jen k nabíjení čehokoliv, co do něj strčíte. Je to škoda, protože pokud máte jakékoliv zařízení s klasickým USB-A a chcete jej připojit k vašemu surfaceu, tak budete potřebovat redukci. No a jak víme, redukce jsou jako zimní bundy na konci března. Furt je nosíme sebou, ale nejradši už bychom na ně zapomněli. Jak už jsem zmiňoval, to, co vás na tomhle počítači dostane nejvíc, je opravdu nádherný. 13-palcový dotykový displej plný živých barev, vysoké ostrosti s rozlišením 2880 x 1920 pixelů, který se může rovnat se špičkami ve svém oboru. Díky vysoké svítivosti nebudete mít problém při práci i třeba venku na sluníčku, ale počítejte s tím, že je displej lesklý, takže se nevyhnete světelným odrazům a pokud jej budete používat jako tablet, tak také poměrně rychle hromadě otisků prstů. V horním okraji displeje najdete také na své poměry opravdu kvalitní kameru, díky které budete na pracovních mítinzích patřit rozhodně mezi ty nejostřejší. Mimochodem, kameru má Surface i vzadu a i když není vyloženě špatná, tak se pořád jedná o tabletový standard, takže fotku, dokumentu pro kolegu zvládnete v pohodě, ale na otevření fotografického ateliéru to úplně stačit nebude. Za poslední zmínku, co se týče technického provedení, stojí rozhodně reproduktory. Navzdory tomu, že se stále jedná o poměrně tenké zařízení, které má tloušťku jen něco přes 9 mm, tak je zvuk poměrně hlasitý a i když není tak ostrý a precizní jak u některých jiných konkurentů, tak rozhodně tomuhle tabletu ostudu neudělá. Možná jste si všimli, že pro tuhle mašinku neustále střídám výrazy tablet a počítač. Ono totiž tohle zařízení naprosto perfektně splňuje charakteristiku 2 v jednom. Pro jednoduchou práci, surfování na internetu nebo třeba sledování videí vám úplně stačí samotný tablet. Pokud ale budete chtít o tohle stroje víc, tak budete hold muset šáhnout hlouběji do peněženky a přikoupit si i tuhle přídavnou klávesnici s touchpadem a perem Slim Pen 2. Ano, bohužel se tohle příslušenství prodává zvlášť a tady je potřeba dodat, že stejně jako samotný tablet nepatří mezi nejlevnější. Myslím, že většina zákazníků, pro které je tenhle počítač určený, se při své práci bez fyzické klávesnice prostě neobejde. A sám můžu po několika dnech používání potvrdit, že bez ní je Surface Pro 8 poloviční. Pokud si ovšem klávesnici pořídíte, tak vás čeká opravdu plnohodnotný zážitek, který se vyrovná většině notebooků. Navíc díky Windows 11 bude vaše práce komfortní a příjemná, o čem si třeba majitelé konkurenčních iPadů kvůli absenci plnohodnotného operačního systému můžou nechat jenom zdát. Přídavná klávesnice drží u tabletu opravdu pevně, díky silným magnetům a dokonce má dva režimy používání. V tom prvním je na plocho položena na stole a umožňuje přístup k už zmiňovanému peru. V druhém režimu je klávesnice lehce vyvýšená a nejenže skrývá samotné pero, ale také zakrývá spodní okraj displeje, díky čemuž působí celý počítač ještě kompaktněji. Pod klávesnicí se nachází velmi příjemný a kvalitně provedený touchpad, kterému bych vytkl jenom jeho nepříliš velkou plochu. Jinak funguje bezvadně. Poslední součástí je pero Slim Pen 2, se kterým můžete dělat vše, co s normální myší a ještě k tomu kreslit. Jeho měkčí špička neklouže po displeji tak, jak je to u některých jiných stylusů a práce s ním je opravdu příjemná. Díky minimální latenci působí skoro jako kreslení po skutečném papíře. Pero skvěle padne do ruky a navíc si na jeho dvě tlačítka můžete namapovat nejrůznější funkce, které tak máte rychle k dispozici. Tady jsem vybral něco z nabídky příslušenství, které si můžete ke svému Surfaceu pořídit. Odkazy na všechny kousky najdete samozřejmě dole pod videem. Zásadní otázka ale zůstává, pro koho je tenhle počítač lomeno tablet určený. Vzhledem k tomu, že se nejedná o úplně nejlevnější kus hardwaru, tak odhaduju typického uživatele Surface Pro 8 jako člověka, který využívá počítač ke kancelářské práci, rád pracuje z domu, ale zároveň si chce občas v klidu sednout do křesla a koukat na svůj oblíbený seriál na Netflixu. Co se týče hraní her, tak na to bych s integrovanou grafikou raději zapomněl. Pokud ale hledáte všestranný, profesionální pracovní stroj, který využijete i na takovéto domácí brouzdání po netu a lehčí zábavu, tak dole pod videem najdete odkaz, kde si můžete tohle krasavce ještě více prohlédnout. Já můžu Microsoft Surface Pro 8 vřele doporučit, sám se s ním budu loučit jen opravdu těžko. Jestli se vám tohle video líbilo, tak budu moc rád za palec nahoru, my se vidíme u dalšího videa a do té doby se mějte báječně.